Takže počkej, já jsem to dobře pochopil. Vy jste si dali jazyk na jazyk, na schvál nebo ne? Mě na to nepřijde. Ne, řekni to. Vy jste si dali se Štěpou jazyk na jazyk. Ne, nedali. A... Ne, tak počkej, ne? To tady celé. A proč to teďka říkala? Neříkala, neříkala. Proč? Tak oni teďka z toho dělají hroznou vědu. A prostě oni, já nevím, jo? To jsem se dal tři. Oni prostě si dali jazyk na jazyk. Já natočím. Holky, no a teďka furt to týde na YouTube, že jsem to říkala. Terka a Štěpa si, jazyk, si dali jazyky na jazyky. Ne, ne. Jo, jo. Že jo, to byla Štěpa s jejím klukem. Facebook najdeme v popisku videa.